České a slovenské finále druhého ročníku soutěže dálkově ovládaných modelů aut na vodíkový pohon se uskutečnilo 15. dubna na Střední škole technické na Praze 4. V šestihodinovém vytrvalostním závodu se utkali týmy studentů ze středních a vyšších odborných škol, které si svá vozidla sami zkonstruovali. Vítězné týmy za Českou a Slovenskou republiku postupují do celosvětového finále ve Francii, které se uskuteční na konci dubna. Jde o to, že se blížíme technologicky k sféře nebo k období, kdy začíná mít vodíková auta, ten vodík začíná být hodně aktuální a chceme, aby studenti našich škol a ve školách po celém světě byli připraveni na to, že tato technologie přichází a zároveň ve školách, které třeba si nemůžou to vybavení těch nejnovějších technologií dovolit, aby se v podstatě prakticky s ním učili, aby tohleto vybavení dostali a aby jsme je motivovali studovat, počítat vzorce, tak děláme tento závod, který by měl v nich, doufejme, vzbudit ten zájem o tyhle technické obory s tím, že věda není vždycky nuda, ale věda může být zábava. A že je skutečně věda zábavou a přináší spoustu hodin po škole, nyní vědí například členové vítězného týmu s názvem Škodíci. Ten urazil za 6 hodin se svým vozem na vodíkový pohon nejvyšší počet kol. Důležité přitom bylo také dobře hospodařit s omezeným množstvím palivových článků tak, aby potřebná energie vydržela až do konce klání. My jsme hlavně to auto dostal měsíc před vlastně startem závodu, takže jsme měli vlastně o měsíc míň na to ho připravit a udělat z toho tenhle speciál. Takže určitě přípravy to bylo náročný, strávili jsme s tím hroznýho času, byli jsme, já nevím, po škole do 8 hodin. Byla to pro ně obrovská zkušenost, kromě toho, že se zdokonalili odborných záležitostech, které se týkají vozu, modelu, ale práce v týmu. Ve finále se vítězní škodíci utkají s vítězi z polského, australského a amerického kola a konkurence rozhodně bude vysoká. Mnohé o tom ví i hostující střední škola technická na Zeleném pruhu. Loni soutěž probíhala tak, že oslovené školy o to neměly zájem. My teda, byť jsme průmyslovka, která by dělala přímo auta, tak kluci o to zájem měli, takže jsme se přihlásili. Probíhala soutěž 3 týmů. Vítězné 2 postupovali do Francie. Ve Francii bylo 24 aut a naše auta, byť jsme na to měli jenom 6 týdnů na přípravu, tak skončili na 8. a 9. místě. Až ve Francii jsme zjistili, že soupeři nám byly vysoké školy ze Spojených států například. Soutěže se přitom mohly zúčastnit všechny střední a vyšší odborné školy technického zaměření. Škola dostane jak vybavení hardwareové, tak technologické. To znamená manuál pro učitele, jak vyučovat, manuál na testy, manuál na laboratorní práce a tak dále. Závodu se zúčastnilo 19 týmů, 14 českých a 5 slovenských. Michaela Homolková, regionální televize CZ.